Tak, jenom si řekneme, ta hokejka by měla končit někde v obradu, jak končí Adamovi. Maximum, co je, aby končila jako standový ponos. Nesmíš dávat helmu nahoru, ale dáváš ji dolů. Což už je moc, je přesnost, přesnost. Tím pádem ta hokejka je moc velká a vám se bude špatně dávat ten loket nahoru. Jo? Tady by to, tady si to musím takhle postavit, uvolní to. Tady vidím taky, mám to až po obočí, když to máš upravený tady tímhle s tím. Kdo má dřevěnou hokejku, kor, když ji budete mít moc velkou, tu dřevěnou hokejku, bude to těžký. Ta hůl je těžká, sama o sobě. Já si půjčím tady vždycky, buď přes špunt, nebo mírně pod špuntem. Jasné? Oba dva způsoby jsou v pořádku. Tak, teď. Držím hokejku, pravý loket, vždycky nahoře, tak aby se mi narovnala hůl celou plochou na ledě. Lapačka. Přindávám lapačku a měl bych ji dávat blízko vyrážečky, abych mohl udržet kotouč blízko těla. Jakmile budu mít lapačku moc nízko, automaticky moje tělo jde dolů a nevidím před sebe. Když máš kotouč, musíš pokaždé vidět před sebe, dívat se. Můžete klidně využít úchop lapačky ze spodu. Není to problém, ale znovu se nepředklání. Velice důležitá je ta pravá ruka, aby byla celou dobu, celou plochou na ledě. Jakmile bruslím, vždycky i na tréninku jedu s hlavou nahoře a s narovnaným tělem. Když to ukážu, jedu, tělo je narovnané, já jenom pracuju, hop, nejsem předkloněný, tělo je narovnaný. Proč jsem narovnaný? Proč mám hlavu nahoře? Proto, abych viděl.